kočička. Další holčička, no, tak pojď tátovi. A celá potom je táto. Hele, to bude chlapeče. No vidíš, táto. To je. Uplává. Dobrý kdy, Jan, po tobě. Je, táto, táto, další. Hele, a nožička, a druhá nožička. No tak mu pomož, táto. To už je nějaký řešíka, táto. Hele, a další kluk. Uplává. A ty vlásky. Hele, a další kluk. Mámo, musíme si promluvit. Narodil se vodníček, jde do vodních jesliček, bude si hrát s rybičkama, bude drhat očíčkama. Jak je ten svět velikej, horem vodou utíkej. Voda rychle utíká, vodník leze z rybníka, vypomáhá ve mlíně, ve své rodné dědině. Dáme ono do světa, už nám zase odlétá. A už se zase usadil, s láskou svou se oženil, narodili se jim děti, naše můžem znovu pěti. Nestačí to zaspívat, mohli jste se podívat,